Plzeň Viktor první kolo. S nějakým přísným Polákem. To nebude asi rychlostka, ty vole. Tam může jít sám, se musel. Ne, já musel půjdu. Viktor zvedl jak nějaká šelma, vole. Pěkný! Dobrý! 1-0 pro Vítě, jo. Oh. Za 1-0. Pojď, rozjeď to! O, něco bylo. Nic. Dělej, Víky, ne? Nic. Nevím, no. Víky, druhý kolo. Pěkně! Dobře, 3-1. Auš. Viktor sází přísný rány, jo. Ukončil. Zlobí se, zlobí se. Byla. Normálně se zaklonil, ty vole, spadnu. Nic? Drží jedna, pěkně. Je. A nálek. Vicky, šetři se, ty vole. Na co? 4-2. Ty vole, 4-3. Díky, pojď! No, dobrý, 5-3.
trošku zvážně, Ricky, třetí kolo. Ježíš. Ricky, pojď, trošku. Šest tři pro Vicky, jo. Sedm tři. Osm tři. Dvacet vteřin.